Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Tady je Rajneesh, já vás srdečně vítám u karetního vledu a já tady mám připravené karty jak nahoře, tak dole a říkal jsem si, že dnes se víc naladím na takovéto malování vodovými barvami a budu si tady chvilinku s váma takhle míchat karty a uvidíme, a která z nich k nám chce promluvit nejvíc, nebo které z nich. Musím říct, že tahle cesta je docela zajímavá. Že by si ty chtěla k ní a ty. Tak a teď ty karty jenom takhle odsunu na kraj. No a podíváme se, co nám tady vyplynulo za poselství. Jste zvědaví? No vidíte to. Já jsem si říkal, když jsem točil pořad asi HIV pozitivní Rajneesh, který se publikoval toto pondělí, že by to chtělo víc probrat tu kartu, protože v tom samotném formátu mi to nechodilo, zmínilo mi tam tu kartu jenom ukázat, takže dostala se nám právě teď na povrch, možná proto, abychom si ji víc vysvětlili. Princip nahoře máme oplodnění. Princip dole máme škodlivý duch a spojením nám vzniká energie rozmnožení a výsledkem je plavec. No a to, že princip nahoře máme oplodnění, to mi říká jednu věc a to, že se po nás chce, abychom oplodňovali. Oplodnění nemusí být čistě jenom fyzické, ale může být i duchovní. Je to o takové jako větší kvalitě, o větším uvědomění toho, že třeba, když to vztáhnu k tomu pondělnímu pořadu, že sexuální akt je nejenom aktem fyzickým, ale i duchovním. A protože jsme se v pondělí zaobírali tématem HIV, tak možná jste si řekli, no tak, ale tohle to je téma čistě jenom pro geje. Nicméně, když byste se podívali na výsledky nebo na statistiky, tak zjistíte, že to není čistě problém jenom gejů, i když samozřejmě je tam ten problém trochu větší. Samozřejmě dochází i k tomu, že se HIV přináší mezi heterosexuálními páry, může docházet k přenosu i přes injekční stříkačky a podobně. Řekněme, že to není čistě náhoda, že se na tenhle ten pořad díváte. Možná, že máte někoho ve svém okolí, kdo je HIV pozitivní, možná máte svého kamaráda, který se nakazil, nebo možná, že někdo mezi vámi prošel touhletou zkušeností a možná se na to máme dneska podívat víc z toho duchovního hlediska, když nám tady vypadla tato karta. No a teď, když si vezmeme tu kartu, tak oplodnění je pro mě informace o tom spojení s tou partnerovou energií. Nechávám se oplodnit jeho duchem, nechávám se oplodnit jeho, řekněme, energetickým polem. A v případě ženy to je potom i o tom fyzickém oplodnění. Chodí mi říct, že to, co jsem ve videu v pondělí nezmiňoval, je to, že samozřejmě třeba ve svazku muže a muže, ten jeden je přijímající, je v roli, řekněme, submisivní nebo v roli pasivní a
prožívá něco jako právě oplodnění tím partnerem. Samozřejmě nemají to takhle všichni. Jsou třeba i páry verzatilní, kde si své, řekněme, role střídají. Jde o to, že v tom jejich láskyplném aktu je obsažena i právě tahle myšlenka toho oplodnění, a proto o tom takhle obšírně hovořím, že tam je touha potom splynout s tím partnerem, s jeho energií, s jeho duchem. No a dole máme princip škodlivý duch, což je něco, co my vlastně žijeme a co nám de facto škodí. V případě toho pondělního pořadu ten škodlivý duch představuje tu samotnou nemoc nebo ten samotný, řekněme, vir. A pak je tady ještě jedna věc, protože to je princip dole. Žijeme něco ve svém životě, co není čisté, ale neznamená to, že děláme někde chybu. Je to zkrátka náš princip dole. Je to něco jako, že každý z nás v životě prochází fází nějaké sebedestrukce, fází, kdy ničíme svoje vztahy a nevíme proč, něco nás k tomu nutí, nebo jdeme do nějaké závislosti, třeba na nějaké látce a podobně. Škodlivý duch mi říká, že to nemusí být čistě teď ten vir HIV, ale může to být cokoliv, může to být droga, může to být cigareta. Když jsme u těch drog, nezapomeňte, že třeba, nebo uvědomte si, že v dnešní době jsou v uvozovkách v módě různé slam party a různé drogové večírky, jsou v módě víkendové drogy. A to všechno můžeme započítat do toho škodlivého ducha, stejně jako do škodlivého ducha, ale můžeme započítat neúctu sama k sobě nebo podlehnutí nějakým strukturám. Chodíme pod škodlivým duchem i informace o chybném nastavení společnosti, která vlastně vynucuje některé věci, třeba to, jak se lidé k sobě navzájem vztahují. Možná, že kdyby byla společnost více ještě tolerantní, i když tohleto slovo teď není to pravé, hovoří se teď o spíš respektu k tomu druhému, tak vlastně jsme třeba nuceni jít do nevyhovujících vztahů, a protože nebylo vytvořené nějaké podhoubí nebo prostředí. Rozmnožení je výsledek, tedy rozmnožení nemusí být čistě chápáno jako, řekněme, fyzicky, jak tomu dochází u muže a ženy, že splodí dítě, ale rozmnožení může být také rozmnožení životní energie. Může to být rozmnožení možností. Rozmnožení nedochází jenom na té v tom, nebo takhle nechápu ho jenom jako rozmnožení toho ve smyslu fyzického láskyplného aktu v milování. Výsledkem je plavec. Jde o to naučit se plavat v novém nastavení, v novém pochopení. Plavec představuje nějakou aktivní kvalitu vplynutí. Vplynutí mohu ještě plavat, vplynutí mohu ještě určovat směr podle své intuice, podle svého spojení. No a teď mi to zavolal pošťák, já jsem mi chtěl naznačit, abych se posunul kupředu. Takže jako za druhou kartu tady máme uzdravení jako princip nahoře, síla modlitby princip dole, boží vůle jako spojení a Bůh dí jako výsledek. Zdá se, že tato karta jako kdyby byla v nějakém procesu nebo představovala nějaký proces, do kterého jde. A jak je vidět, hraje tady roli nějaká duchovní energie. Protože tak, jak tady máme škodlivý duch, tak vlastně v následující kartě tady máme uzdravení. Uzdravení toho škodlivého ducha s tím, že je tady hodně důležitá modlitba, naše modlitba, naše nastavení, a boží vůle je něco jako
stav odevzdání. Respektuji to, jak to mé uzdravení proběhne. Uzdravení nemusí vždycky nutně proběhnout na fyzické úrovni, jak si mnoho lidí myslí, ale může dojít právě v pochopení člověka a ve změně jeho, řekněme, vnitřního nastavení. A Bůh dí je potom už, že jsme pod tím schovývavým pohledem té energie. No a ve výsledku tady máme kartu konzílium, co znamená, já některé věci mohu zvládnout sám, ale také nemusím. Je tady potřebný vhled někoho jiného. Konec konců dohled učitele je princip nahoře. Potřebuji, aby nade mnou někdo dohlížel, aby mě vedl mé kroky, a vzpomínky na pravěk jako princip dole potom také ukazují na to, že v celém tom procesu je hodně důležité vrátit se do minulosti a nechat vyplynout nějaké souvislosti. Třeba tak, jako jsem hovořil právě v tom pondělním videu o tom, co všechno jsem na cestě z HIV ve svém životě zažil ve smyslu těch zkušeností s mými blízkými a v tom, jak hodně důležité bylo pro mě pochopit, jak oni vlastně celou tu věc vnímají a jak to mají nastavené. Zvědavost je potom signálem k tomu, že my bychom měli být zvídaví a měli bychom chtít poznat, chtít vědět. A to je právě to, co jsem říkal, že důležité je vědět, to je odpovědné. A konzílium je potom také nějaká odborná, řekněme, péče. A třeba právě v případě toho pondělního videa jsem na konci říkal, že pokud se v tom HIV testu objeví pozitivní výsledek, neznamená to, že jste ještě HIV pozitivní, znamená to, že tam mohou být jiné faktory, a konzílium potom představuje třeba vaši návštěvu Domu světla nebo nějakého jiného testovacího střediska, kde se udělají kontrolní testy a podobně. Přijde mi, že tyhle ty karty měly jenom tak doťuknout trochu to, co jsme, nebo to, co jsem tento týden s vámi otevřel. Jsem rád, že tady tyhle ty karty takhle vyplynula, že mi to tak přišlo. Jsem rád, že tady je takovéhle krásné nastavení těch karet. No a já se budu těšit někdy opět naslyšenou. Mějte se krásně. Ahoj. Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi tento YouTube kanál roste, s vámi tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás, ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.